otázka, co si o tom myslíte? A možná už na tom, o čem jste mluvili, tak asi se dá z toho jako už něco vydedukovat. Já jsem člověk, který zastává toho názoru, že homeschooling může fungovat dobře pro určitý jako pro určitý děti. A zase určitý děti třeba potřebují ten kolektiv. Jo. Jakože vidím to i u mě, u našich třech dětí, jak je každý vlastně úplně jiný. A vlastně myslím si, že vlastně by neměli chodit do stejné třeba úplně školy klidně. Že jako by můžou být vyprofilovaný už takhle malý nějakým směrem, který se jich třeba jako dotýká. Ale homeschooling, já jsem se ho hrozně bála a brala jsem to tak, že vlastně je to obrovská oběť té matky a toho otce vlastně nadále být s těmi dětmi 24 hodin, 7 dnů v týdnu a vzít tu zodpovědnost za to vzdělávání vlastně na sebe, jakožto na člověka, který nemá pedagogickou školu a nevnímám sebe jako nějakého velkého učitele, nějakých jako dějin a jiných jako témat. A Veronika Vývegová, která je taková jako hlavní představitelka homeschoolingu, mě vlastně vyvedla z omylu, že mi říkala, tak to vůbec není. Jako ty děti se vlastně učí třeba hodinu a půl denně, ale oni se vyspějí, kolik potřebujou, dají si tu snídaně a pak jdou do toho místa v tom domě, kde vlastně jako je ta škola a tam se učí těm věcem, který je vlastně v tu chvilku zajímá a ty jim vlastně dáváš ty informace. A tyhle ty homeschoolingové vlastně rodiny spolu hodně jako fungují a stýkají se a vytváří jako vlastně tu komunitní školu společně. Což vlastně je hrozně hezká vize a líbí se mi a dokážu si představit. Takže vlastně spíš komunitní škola než homeschooling jako takový, že přesně, děti jsou skutečně jenom, přesně, řekněme, vzdělávání v té dané domácnosti. Přesně. No, protože dá se to celý přesunout do té školy. A to by se právě líbilo mě, rodičích, jo, aby právě tyhle ty jako vlivy skvělý, které jsou úžasní, se dostaly právě do toho klasického školního systému a nebyly vlastně limitovanou edicí pro nějaké děti, které jsou z bohatších rodin nebo z rodin lidí, kteří jako mají tohleto přemýšlení a mají už nějaký sebevědomí udělat takovýhle krok, ale aby vlastně i ty jiné děti, který jako jsou taky děti a taky potřebují takovýhle start do toho života. Toto měli možnost žít, protože já jsem tu možnost měla, nehledě na to, jestli moje máma měla peníze nebo můj táta byl nějaký open-minded jako člověk, který šel nějakou alternativní cestou. Jako.